Dobrý den, vítá vás hvězda na čele, v pořadě hvězda na čele. Dobrý den, já se jmenuji Bublina. A vy se jmenujete Hvězda na čele, že ano? Díváte se vůbec na můj seriál? Ne. Tak prostě semka jezdila. Tak jo, pokračujeme, no? Tak, odkud jste přijel, pane? Ze studia. Aha. No. Moment, lítá tady motýl. No, pokračujeme. Já jsem Bublina, to jsem říkala, a přijela jsem z... To má, pane bože, co se děje? A kdo to zhražil? Gile! Gile, rožni Gile. On nám rozbil naše sluníčko. Naštěstí máme zálohu. Sluníčko. Dá petardy. Tak ono, víš, že? Ano, a já jsem přijela z Itálie. Gile! Au. On se chce být, jo? Au. No, pokračujeme. Gile! Co je? Gile přeci neumí mluvit. Kdo to byl? Já. Kdo já? No já. A jo ty. Ne, nechte ho bejt. Au, vojáko, nepíšej mě časem. A ty. Gile! Já jsem přijel z Itálie, měla jsem kamarádku. Motýl, vypaříte ho. Gile, rožni mi. Zhasni, ať nikdo nevidí, jakým. Ale já to Víš vidím. rožnout? Máte celou pusu od masa. Jo, od kdy má můra maso? To je jenom pravý stravování. Tak, můžem pokračovat v tom rozhovoru? No, můžem. To je moje žena. Kývu hlavou, jo, Dobrý den. Nazdar, kámo. Ne, to není moje žena, to je nějaký kruh. To je jedno. Tak, to není jedno, zásadně to jedno není. Ovečka Sean je moje žena. Bé, ale bohužel neumí mluvit bé. No? Bé. Tak, jazyce znamená fakt něco hodně divného. Znamená to... Tak jo, já ho zkrotím. Pořiďte si ochranku. Tak jo, medvěd. Bohužel Gil už byl sežrán. No, pokračujeme. Na chvíli sežrou tebe, připrav se. Pokračujeme, no. Já jsem přijela z Itálie, No, mám tam kamarádku. Ne, jménem. Dobrý den, madam. Mám tam kamarádku jménem Ploutvička. Bohužel, pokud semka má přijet, tak ji naše ochranka nepustí, je mi líto. Pokud semka má přijet, neprojde skrz ochranku. Projde. Ne, neprojde. Gile, zadrž tu. Dobrý den. Bohužel, je mi líto. Pokračujeme dál. Ochranka. Teď zasněte. Pokračujeme. Tak jo, všechny hosty v našem studiu jsme sežrali. Krachujeme! Gile si má poslední. Za to zase zhasnul. Gile,
Už jsem tě, ano. Přečteřanej, bohužel celé naše studio vymřelo. Konec.